Na Yuuzhan jsem se těšil, to demo bylo hrozně mech. Jo, to přišlo dobrý. Se já to musím zhasnout. Teď zrovna hledáme zase trhlinu do Realmu na druhé straně za ságu. Potřebuju, musím najít vinyl. A myslím, že už jsem ho našel. Viktore, pojď mi backseatovat tu hru a ať to mám dohraný včas. Co ty na to? Výjimečně ti dávám povolení backseatovat, to nemůžeš odmítnout, ne? Máš dobrý triko? Děkuju, mám. Kolik mi chybí do konce? Podle mě tak 6 hodin. Takže jo. Máš ho tenhle emote. Okamžitě odeber. Okamžitě odeber tenhle emoji. Máš ho, jestli ho neodebereš? Já ti odeberu tu chystanou linku na monstříky až do tvýho baráku. Myslím to vážně. ...1984. Moc! Čau, Edels, občas nejsi vůbec funny. Jo, ale většinu času jsem, takže to je nejdůležitější, ne? O čem je tato hra? O Alanovi, co se 13 let neprobudil a teď se snaží probudit. Tak. Pistoli mám. Jak jsou na tom FPSka? BAM! Munice je tady málo, ale nemáku ještě méně, takže jsem v pohodě. OK, objektiv je check the nursing museum for the record. Jo, já potřebuji najít tu vinylovou desku. A to by mělo být tady, protože tady je muzeum. Hlavně zítra ty závody. Ty pičo, zítra je Renault. A tady je Forzička, s tím jsem natrénovaný. To je ono, tady je ten vinyl. Angus Remorse. To nebyl vinyl. To byla ta bába z jedničky. Cynthia has the record. Clues available. Cynthia ví, kde to najít. A kdo říká, že chceme najít Cynthiu? Očividně je pěkně nasraná ta bába. To je vinylová deska Karla Kryla. Ne. Ale je tam nahraný. Je skoro půlnoc. Už by byl ten Wreckfest. Ten Wreckfest bude totální shitfest, kde minimálně dva streameři se totálně pohrotěj, protože to bude finále, takže půjde o 400 000 korun. Já ti garantuju, že se tam reálně dva streameři minimálně totálně pohrotěj o ty prachy. Tak, tady je vinylová deska. Manuskript, jací dva, to nevím, to záleží. Angus Remorse is missing. Who took it? Kdo vzal ten vinyl? Becomes the pale horse. Oh, Tor, bro. Tor's love for you. Čau, Vojta, zrovna jsem po rozchodu skrze zprávu, kdo se zase kurva rozchází SMS-kou. Hello, brada D. She made Tor lust after her. We fought one scratching head years ago. Now he's fallen for another and we might lose him for good. One less Anderson. On to sepisuje prostě, on to sepisuje. Jak když ty vole, tvůj homie jde zase do svojí ex a ty ho nemůžeš zastavit. I need to make Cynthia reveal its location. Hail to the king, baby. Hmm? To nevím, jak uděláme. Cynthio? Pověz mi, kde je ta deska. Where is Angus Remorse now? Zdravíme, pane Fischer. Šance, že dohrajete dnes hru, český statistický úřad. Šance, že tuto hru vypnete ragekitem poté, co nějaký pleb napíše blbost, je 90% a 5%, že dostanete ben na týden poté, co ukážete péru. Čet, já jsem dneska měl nejlepší pass session za poslední víc jak týden. Víte, co to znamená? Dneska kurva dorajil to Alana Wakea! Nevypínám stream, dokud nebudou finální titulky. Why him? Deal with a nasty Anderson fellow. His heart was broken. Cancelled. Cancelled? Já budu cancelled, když řeknu, co si myslím o téhle hlavní postavě. Shut her out of her own case. The dark presence is using Cynthia to keep me from talking to Tor. Nemůžu mluvit s Torem. Angry Remorse, kde je ta deska? Angus Remorse. Where is it, Cynthia? Drowned beneath dark water. Musíme se potápět. Too many hands. The bathroom frightened her.
To se nedivím, tady každá koupelna vypadá jak ve Osvícený. Čili existuje jediný člověk, který neviděl film Osvícení s Jackem Nicholsonem. Jo, on je tady ten bazén, to je velká vinylová deska. Ne, to není bazén, to je vana. Jack's remorse record is in Cynthia's room, in her bathtub. Já to neviděl. Chat, reálně mi se mi hnusíte. Cynthia took the record and I brought it back. I sold my soul to make a record, dipshit. Proč se ptáš zoomerů na Shining? Vyloženě tady zoomeři nejsou, naopak je tady mnohem víc. Vyloženě, když jsme naposledy dělali věkovej průzkum, tak se ukázalo, že většině z vás je přes 20 a proto je tady tolik subů a donatů, ale jste pomalí v chatu. Protože reálně jste starší jak Boogie. Ty vole, tady je ta spirálová místnost a bohužel tam nemůžu. Cynthia byla... Norman, Cynthia. No use crying in the dark place. What has been has gone. Key fob's no good without power. Do prdele, ono to nejde odevřít, protože my potřebujeme nahodit šťávu. Děkuju, udržbáři. Tohle je můj druhý nejoblíbenější udržbář. Víte, který je můj nejoblíbenější? Je to jednoduchý. Je to ten udržbář ze Scraps Doktůrci. Viděl někdo ten film Kojány skácí? Já ho viděl, no, kvůli tomuhle songu jsem ho viděl. Je to dobrý snímek. Čer, kudy má se jde do sklepa? Ty vole, kde je basement? Viktore! Vicky! Aha, to je na vozejčky. Musíš po skorek dolů. Ano jo. Nejde se tam přes wellness centrum. Já si píčovina, že? OK. Dispensary, manor, staff lounge, workshop. Cože, tady je lovecká puška? Kuchyně, rehabilitace, dining hall. Já to nikdy nevidím. Já jsem v tom wellnessu nechal pušku, Viktore. Jak jsem tam mohl nechat pušku? Ty jsi mi řekl, že to je brokovnice, ty lháři zasranej. Přes tebou nebavím. To je tady. Jo, tadyhle to bylo. Aha! Aha. Počkej, co tam potřebuju? Tady chybí celá klika. Do prdele, kde najdu kliku? Do píči, proč tu chybí klika? OK, boys. Blbý je, že Scraps mají na Disney Plus některý songy kvůli copyrightu změněný a osobně mi to hrozně sere. Ty vole, kdyby ten finální song byl změněný, tak to je úplně na piču. No. Tak jako based možnost je se nikdy nedívat na Disney Plus a prostě a jednoduše sledovat jenom ty pirátské epizody, jak byly vysílané původně. Seru na pušku stejně nepotřebuju. Viktore, Viktore, kde je ten handle? Hail to the king, baby. Viktore, je někde ve sklepě? Tak už mi to pověs. Point of interest, není to tady? Je hned na začátku u dveří. Je v security room. Ve staff místnosti. Staff, tady je security room. Staff lounge, tam to má být. Je na recepci. Že víte, že kdo lže, ten krade. A mě byste přece nelhali, že ne? Já... najdu tu kliku. Padrosáku, díky za 42, Goofy, díky za 52, čus, ne? Čet, já vás nemůžu treštolkovat potom Boogie dokumentu, protože teďko musím ukázat, že si vás ve skutečnosti velice vážím. Ne, nevážím. Staff lounge, tak ukáž. Klika, klika, klika. Je to u té recepce, no. Ha!
mummy chat. Bingo. Tonight we ride to Valhalla. Kde byla ta puška? Jo, hnedka vlevo tady. Chat, je ta puška aspoň dobrá? Jakoby, jestli to stojí za to se mít. Troška čtení, teďko tady Alan bude psát. Puška, kterou Saga vzala, bohužel stojí za hovno, protože jsem jí ve svém manuskriptu nerfnul staty. Lololol XD čtenáři. Počkej, musím pohladit Jelena, to je důležitý. Chci mít achievement, všechny Jeleny. Čili, kdyby někdo z vás umřel, jak se vás takhle mountnu na stěnu. Svoje tier 3 saby, co tady jsou roky. Inventář je plnej, do prdele. Ok, já si musím přesunout věci do safe místnosti. A to můžeš udělat vlastně jedině přes ten shoebox, že jo, to nemůžu udělat tady. No! Takže musím jít do safe roomy a vyházet tyhle kokotiny. Alternativně, kdo potřebuje léčení, zahoď to, vole. Nepotřebuji healing, ty výbušné lahve vůbec nepoužívám. Hail to the king, baby. Tak, teď se to sem určitě vejde. Ty proč to nemůžeš prostě chytnout jenom? Tak, tak, mami. Ready for a fight. Do té pušky Alan zepsal všechny její historické zářezy, hlavně skutečného majitele Kyla Rittenhouse. Oh, ok, Boris. Boris, dneska se probudil, že budeš funny. Že budeš dneska pan edgy. Quick slot, dáme si to na dvojku nahoru. Tak ukáž. Ty vole, s tímhle se nedá minout, že ne? Puška, co vezme do paží, se rozpadne po prvním výstřelu. Život se, jestli její se zmaří, to vám tady tvrdím. Keci. Keci. Basement vstup je ze strany jezera, takže tady je to, tudíž to musím proběhnout to wellness centrum. A tohle to nepřeříznu, protože to je z druhé strany, že jo? Navíc na to nemám ani tool. Okidoki. Ve sklepě nahodím šťávu, vyběhnu nahoru, smrknu vanu, bam, vezmu vinyl, easy peasy. Kudy má se to vůbec procházelo? Ha? Jo, tady tudy máš, jo? Nevím, proč musíš měnit slovosled a ničit mi rýmy. Mně došlo, že to je zrýmovaný, já jsem si myslel, že jsi regulární autista, ale pak mi došlo, že jsi toho Tommy. Ne, půjdeš za ní do loupu. Nepůjdu. Nepůjdu za ní do loupu. To teda půjdeš. Půjdeš do Dark Placeu. Vstup do sklepa. Here we go. Já mu chyt tudy má! To ne. I need bolt cutters. Já potřebuji ještě i bolt cutters. To ne. Viktore, nelhal by si mi, že ne? Počkej, co je tohle? Hiking prohibited. Doufám, že budeš dnes zase jako zdi, jak z divokých vajec. Chat, já nevím, proč furt To ne. Ok, kde je ten vstup do sklepa? On je teda tady, ale potřebuji na to bolt cutters, který nevím, kde jsou. Nemám tušáka, nemám... Ne, počkej, už to vidím. Nepotřebuju je, protože vstup je tady. Oh, tady bude nějaký plavajzník. Proč se toho pokaždý leknu? Proč se toho pokaždý leknu? Jo, jasný. Pojďme pustit šťávu, zatímco je tady všechna ta voda. Bude to šokující display of power. To byla moje mrtvá babička. Ano, vrátila se, protože ví, že si ji ukradl. Ten náhrdelník, ty sráči.
Buy more fuses, many more crappy old equipment. Teď Alan píše příběh. Saga vešla do basementu, který byl zalitý vodou a chtěla aktivovat elektřinu, ale bohužel někdo ji už dávno ukradl. Fuse is blown. Ano, chápu, musíme ji najít. Maybe there are spares nearby. Tady je ten shoebox, kde si můžu schovat věci. Ale teď zrovna nepotřebuji nic schovat, já bych spíš potřeboval víc toho místa v inventáři a já už nevím, jak se to odemyká za ní. Jak si za ní odemknu víc? Jo, ty vlastně musíš najít tu tašku, že jo? Za ní bereš brašny a za Alana si to vylepšuješ skrze ty Words of Power. Can't be opened on this side. Je to v Cult Stashes. Ty nehledám. Spare fuses jsou zamčený, protože někdo krade. Kód je v laundry room. Ne. Ne. Já nejdu zpátky. Někdo mi vygooglujte ten kód okamžitě. Hail to the king, baby. Musíme ptát, o čem je ta hra? To nepochopíš, není šance. Tohle je finální stream z toho. Pokud si nehrál jedničku, tak nemáš šanci se chytnout. Fuj! Dobrý, kód jsem nepotřeboval, jsem tu. The power's off. Kód je 80085. To je doslova boobs, akorát napsáno v číslech, Viktore. Dobrý pokus. Thomas Zane looked just like Wake. Thomas Zane vypadá... Is this why Odin keeps calling him Tom? Potřebuji ten kód. Cynthia Weaver had always kept her lantern close. Už píše. Someone in the bathroom with her. In the dark. Dark water pressed itself into her. She screamed. Tady by měl být kód, ne? Kód je 273. Easy. Budeš hrát Usand? Je to dost možný, já mám hodně her, ale málo času. Respektive málo pozornosti, protože gameplay je zrádnej. Dva. Sedm. Tři. Thank you, sir. Po cestě zpátky seš zcela jistě, nic nepojebe. Mně to bylo, já jsem zapomněl, jaké to je. Naštěstí mám mapu. Do píči. Break room, shoebox, rifle ammo. Kde to bylo? It won't open. Tak jsem se ztratil. V krajině zalité. Už to mám. Někdo mě tam volá, ale já na něj seru. There. Protože hádej co. Mám šťávu, baby. Aha. Jo. Teď můžu sem už. Jeden z Vortexu se to ve finále prej bugnulo. To mně se nestane, jak kdyby jo, tak ve finále budeme v půl třetí ráno, takže už to nikoho tady nebude vůbec zajímat, protože už dávno bude spát. Protože už bude... Tyjo, tady je takových itemů, já to nemám kam dát. Zůstaň ležet, bro. To by bylo. Teď můžeme zpátky do baráčku. Dnes jsem v rádiu slyšel, že v průzkumu vyšlo, že průměrný člověk udrží pozornost 15 minut. Jo, ale záleží jak u čeho. Nebudu spát, když je to Alan Wake. Už tu jsou. A to je v pohodě, já je nepotřebuji zabíjet, nedělám completiony, zabil si všechny bubáky. The
Alan do toho příběhu dává random strašidelný emoty, což způsobuje ty iluze. Ne asi. To bude ono. Je to nejlepší hororový spisovatel od Stephena Kinga. Já si to užil na nejtěžší a sbíral jsem všechno. No jo, tak ty máš tři prdele času. Ty vole, my máme hromadu her, my musíme automaticky dělat. Já zítra dělám zajímavé věci, pozítří dělám další věci. Už prostě, jo, fakt jako, musíme rychle, resítas, jo. Kam už je mi 27, já to mám za pár, chápeš? Get to the other side. Schovej věc za hádanku. 200 hádanek. OK. No má to být ve vaně, takže... Počkat. Já jsem ve špatné místnosti. A dam? Přehrada. Damn, to je ale velká přehrada. Tady je Thomas Zane, co vypadá jak Alan Wake. Tady je Cynthia z první hry, s tou svítilou. Tady je Lightrooma na konce první hry. Uvěděl se, nesmí zjít dovolen na týden, jak se už nevrátí. To si kurva pište, že už bych se nevrátil, bych poznal tyhle lepší věci v životě než vás. Pro velmi speciální ženu, Panté. Čau, zase můžete kontaktovat ohledně business nabídky. Na Instači mám hnedka na vrchu profilu business mail, odkaz na Medmong, odkaz na Real Geek, najdeš to tam. Medla si to přečte a řekne, wow, to je tak zajímavé. Zavolám Vojtovi. Nebo taky ne. Ty máš Instagram? Mám instagram.com, jmenou Vojtěch Agrelus. He had it coming. Budíš gramofonová deska. Kdo nechává vinyl kamu na dně vany, to je absolutně hrozlivý. Dobrý font, Maj. Tak, teď to dnes do jukeboxu, ten si pamatuju, kde... Cynthio, vykuř mě už. Přestaň! Já už se nemůžu dočkat, až jí rozstřelím hlavu dvou hlavňovkou. Co tady ta spirálová místnost? Tady můžu switchnout za Alana? Ne, já tam nemůžu vůbec, protože tam chodí jenom údržbář. Ajajaj. Jaj, zase Mirror Realm. Cípni! To je skvělý. Pohle, jsem stejně přišel pro ten jukebox. Anger Remorse. Je to tam? Oh! Ne! 100, I'm hearing it! Shut the fuck up! Alright, mommy. The overlap is up the pond. Tak pojď dovnitř. Fuck. Here we go again! Kde? To kurva jsem. Liberci, ty vole, jakoby to je fucking weak, bratře. Ale celý to je dneska week, jak včera u Outlastu, aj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 
To je Last of Us 3, jo. Yep. It is. Vyřešeno.
teplý je studený bazén. Ne úplně. Kam mě to do prdele teleportovalo? Rekord, zaplavený bunker. Čau, já dělám takový projekt školní, mohl bys mi poslat sádrový odletek tvojich koulí. Jako já si myslím, že třeba tak v roce 2026 by mohl být součástí top dno balíčku. Do té doby to asi nechám být. Ať to líp prodám. Tohle není reálné, tohle není reálné. Losing our minds. Fuck this place. Losing our minds. Jsou hodně dlouhý tu. Mám pocit, že se točím v kruhu. Zruším ten kruh a otočím se. To té hře ukáže. Jednička, nic. Dvojka otevřená. Trojka jak je zavřená. Kurva. Kdyby je konečně součástí top 2 posezení u tebe na klíně. To bylo, když jsme dělali ten charitativní stream, že byly ty dva super drahý Real Geek balíčky za 30 tisíc a šlo to celý na charitu a bylo to, že dojedu přímo za tím člověkem. My jsme pak jeli do toho Brna a do Prahy. Tak tam bylo to posezení na klíně. Kdo tu klepe? Večeře jak s Jay-Zem. No nebo jako s Tysonem v Praze, kde ty jakoby nesedíš s ním u stolu, ale sedíš u jiného stolu ve stejné restauraci, když on tam dává večeři. Tak to normálně se prodávalo jako VIP balíček. No power. Jaj. O kurva. Hodnej kluk. A to někdo koupí, kdyby se to nenabízelo, jak se to takhle. Nenabízeli by to, kdyby to někdo nekupoval. Uvědomuješ, že jsou lidi, kteří by ty vole reálně dali ty vole svoji hypotéku za to, aby mohli být v jedné místnosti s jejich oblíbenou celebritou. Uvědomuješ si, že třeba právě teď jsou reálně holky, které by zaplatili $2000 za to, aby byly ve stejné místnosti, kde večeří Taylor Swift, že jo? Že jako ty lidi existují, jako úplně běžně. A teď si z toho děláš prdel, pak zjistíš, že to je tvoje holka a ty to budeš muset splnit, jestli si někdy hodláš zašukat. NP? Není problém. Prej si lidi platí 10k za to, aby čekali hodinu na Jareda Leta. Špíču. O tom nic nevím, bro. O tom nic nevím, kokoti. Do hajzlu, kde byla ta páka, kterou jsem měl použít? Tady není žádná mapa, protože toto místo je Uncharted. Ha, ha, ha! Jojo. To bylo někde tady, ne? Do hajzlu. To už mysnul. Tady byla hnedka. Čau, jsem tu nový, co to je za hru? To je Walking Dead? Jo. Wow. Ano, tohle si to dokáže smazat stěny. Je magický. Já bych ti poslal všechny své úspory za jedno homosexuální gesto. No jo, ale ten twist je, že nemáš žádný úspory, bydlíš u mámy, sorry. Když zase na druhou stranu, ty vole, když bydlíš u mámy, abys naopak měl velký úspory díky tomu všemu šetřeníčku. Píči, já jsem akorát zpátky tady. Zasraný teleporty. Díky, co zpiju si za 42 měsíců, rochlíkých za novýho, děkuju ti. Pojďte, jsi tak funny, napustíš mi tetu? Spíš ne. Ale zeptej se mě znovu za 3 měsíce, třeba už budu dostatečně zoufalý. Cynthia. She's here. A? Proč tady bylo F?
a dead end. Co ti jebe? Highlander! Synkačkátor! Landeroš! Chat, vyloženě bych teď napsal dvojité V pro Highlandera, protože už jsem prakticky vypínal tenhle stream. Už jsem vyloženě vypínal tenhle stream. A šel jsem si obě na KFC, abych byl jako můj hrdina Boogie. Děkuji ti, ty Highlanderovský magory. Highlander, ty už máš bráškovici a top dono package? Já myslím, že jo, ne? Nebo nemáš? Lak, otazník. Ne, já jsem jenom dlouho držel jedno slovo. Ty pičo, tohle místo je matoucí. Co tohle hra je matoucí? To je asi nátura toho špatně napsaného příběhu, který psal pod stresem. Už jí má, prej to máš poslat mě. Bráškovici nemám. Aha, Highlander, no tak kdo ví? Třeba po dnešku budeš mít. Nebo taky ne, protože sobota určitě přijdou. Sobotní, víkendový, opilí. Dárci. Tohle je určitě jak Max Payne bludiště. Oh, back here again. Hej, dělá se ta hra prdel ze mě. To byla pětka. Tady jsou schody, tady je šachta. Co to kurva je za labirint? Johnny! Děkuji ti za 666, ty magore. Nazdarek. Če, víte, co máte psát? Víte, co máte psát? Actually, vlastně úplně cokoliv. To je fakt hodně lootu na to, že já to prostě nepoberu. Nic z toho. To nebylo self-dono. Myslím si, jestli self-donu, abych se udržel deal u Alana? I don't think so. Če, za 3 roky bude moje účetní dělat finance jako Wings. Rok 2020, rok 2022, 15 milionů obrat. Rok 2026, 400 tisíc roční obrat. Nejspíš bych měl zajebat. Z toho všechno dal do Bitcoinu a tahal kurvy na drahý večeře. Co tam je dobrýho? Ty vole, tady jsou ty bolt cuttery. Tak si na to posvítíme. To jsou starý Atari konzole. Čau, jak je to vůbec, když někdo hodí refund, protože jsi byl nachcanej a zapsal si ho jako top donátora. To je jednoduchý, refundy už nefungují dlouhou dobu. Takže už to poslal, takže si užij tu bráškovici a ožer se znova, ale už nedělají špatný finanční rozhodnutí. Tady byly dveře předtím. Tady ale zamčeno. Tady spotřebuji ty bolt cuttery. Viděl jsem sundej si triko, to už nedělám, nejsem šlapka. Kde by mohly být ty bolt cutters? Viktore! Takže když se tu někdo ožere a pošle ti půl výplaty, tak už má smůlu. Já bych to, že seš dement a neumíš kontrolovat svůj alkohol, neoznačil jako smůlu. Počkej, musím mačkat prsa. Jo, já chápu, Viktor, ale nejdřív mi řekni, jak projít Alan Wake level, pak se věnuj sexu. Okej, dobrý, už nic nepotřebuji, už mám tool, kabinet, key. Voda, slyšel jsem, jestli nevrátil peníze bratrovi za kino a vysmál se mu, že refundy už neexistujou. Ty píčo, jasný, no. Mýmu bratrovi, kterýho jsem 4x za poslední 3 měsíce ho pozval do kina s tím, že ty vole, mám lístky zadarmo, on mi po každý napsal. King, ne, v pohodě, tenhle film mě ho nezajímá. A já říkám, a co máš zajímavý ještě na práci a on? Hrát Vovko Classic. Chat.
Alan Trollveig, Boltcutter se nebo nikdy nacházet a hlavní postava se z toho zblázní a s migrénou vypne stream. Kdo mi píše takovýhle skurvený scénáře? Mně přijde, že jsou úplně na píču. Máš koupit lístky, ne zadaná. Když jsem říkal, že to má zadaná. Ty piču. Paní je pěkně mohutná, to je Abyss Last of Us. Vidíte, co ty, vidíte ten aim chat? Vidíte, jak reálně nemůžu nic minout? Jako Adisio upgradenutým kontrolerem? Jsem dobrý. She got fucked up. Co tady schovávala? Kam ale reálně říct prostě ženě, sorry, kotě, ujebal jsem půl výpady za svýho oblíbeného streamera, zní lépe, než bych si, že je uchlastal na matech. Já si myslím, že tyhle ty lidi, kteří jsou schopni něco taky udělat, ne vždycky mají partnerky. Ale pár jich bylo, ale těm jsem to vracel, protože to chtěli na dovolenou. Tak mi ale pak museli poslat fotky chodit z té dovolený. Když ty lístky koupíš za svoje peníze, tak si to bude víc vážit. Počkej, takže já mám gas, vy reálně vaše řešení rodinných vztahů je, že já mám gaslightovat svýho bratra, aby šel na film, na který nechce jít a chce být radši doma hrát Vovko, tím, že jsem za ty lístky už zaplatil a nemám je zadarmo. Čili jste geniové. Vy jste fakt dobrý. Vy očividně víte, jak to funguje u introvertů. Vy fakt, ty vole, na to by měly být nějaký kurzy. John, nik ze 666 a za 500 korun, ten John to tady poslal jedno za druhým, užil si ty alerty. Tvoje máma se vnoučat nedočká s vaším sexuálním životem. Ty vole, zrovna sexuální život je v pohodě. Víš, že jakoby sexuální život a chtít mít děti jsou dvě separátní věci, že jo? Že jo? Ano, píšeš příběh, ale ne. A co takhle už ho kurva dopsat? Protože se s tím sereš 13 let, jestli to nebude aspoň tak dobrý jako Fear Inoculum, tak nevím, no. Nebo minimálně zakončení Game of Thrones. Gotta go deeper, dobře, ale jakoby už je to tady celý nějaký hlubší. Kenny! Nazdar, Kenyouši, jak to jde, bro? Všimli jste si, jak nadšeně ho zdravím? Protože jsem nadšenej z donatů, protože si jich vážím, na rozdíl od nějakých bastardů. Já si sakramensky miluji Kennyho a jeho 1000 korun českých. Lidi říkají, že nemůžeš být nadšenej z toho, že někdo poslal 1000 korun, když jsi milionář. Já říkám, leda hovno. No jo, ale Kennyho zabili, parchanti! Chat, hele, moje ultimátní karta je, Jake Gyllenhaal taky nemá děti. A myslíte si, že ho někdo za to grilluje? Keanu Reeves nemá děti. Myslíte si, že ho za to někdo grilluje? Chat. Tor! Už je tu do hajzlu. Tohle je jak ta kruhová místnost Evil Within. So dark. Tak to rozsvítíme. Oh, I'm sorry, kiddo. The hag tricked me. You took Tor. I'm here to take him back. I need to get the lights on to reach him. No píče! To je skvělý, vypadá to, jestli užijeme boss fight. Zemi láva! Ale Ryan Gosling má děti. Ty vole, to je pravda, no. Jako Ryan Gosling mi tohle z toho trošičku kurví, no. Shit. Dobrý. Zemi láva. Čavuj to, dneska sleduju Alan Wake a ráno udělám ženě Anal Wake.
To je úžasný, že? To je úžasný, na to jste přišli sami. Já se snažím, já se tak moc snažím. Tady to pojď někde spustit, ne? Ha ha! Hajzlu, to je akorát další loot! There must be a way to get the power back on. Jo jo, makám na tom. Do piče, kde se nahodí ta šťáva? Někde tady musí jít. Shit. Oh shit. Oh no. Oh no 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 no. A dost s tím lootem. Chceš si ten loot do prdele. To už mě nedal upozornit, jestli je live, a naštěstí jsi měl 3 hodiny reakcí. Já jsem neměl... OK, dobře. Však teď od ten loot budeš ještě žadonit. Co je tohle, nový Řezníkův song? Kurvy, o to musí prosit. I'm not leaving you here, Tor. Hold on. Taky jsem dnes neměl upozornění. Nechápu. Já si myslím, že Twitch se mě snaží prostě odříznout. Jakožto svýho nejúspěšnějšího tvůrce. Wartamer bude přepracovaný. Wartamer bude tak přepracovaný. Já ti ukážu jeho přepracovanost. Vojta pustí Wings, teda Vojta pustí Boogie video. Střih. Vojta skončil Boogie video. Střih. Vložit na YouTube. Napsat, Vojta je tlustej a radí lidem do vztahu, i když je single, lol, XD, omega, lul. BAM! Revenue. Chat. OK, máme světlo, je čas jí porazit. No vylez! Kde je? Apologize to him yourself. I'm getting you the hell out of here. Někde dole, paní světlonožka. Včera další kapitolu hrajeme za Alana, že jo? Oh oh. Jebejtit. Ona mě fakt pobejtila a zase to tady zaplavila, ta šlapka. To jako je? What the f? Co mám dělat? Co mám dělat? Au! Já jsem zalagovaný v animaci. Tady seš. Seru na míření, to je overrated. Jo, ona to dělá takhle. Hej, ale seriózně ty bossové, ty vole, slapujou. Do píče s tebou! Potřebuji tu pušku a hned. Pojď, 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 všechno, všechno! Nezabijej mě, nezabijej mě, nezabijej mě, nezabijej mě. Au! Hora, to přebiješ. Tu dvojku, tu dvojku, tu dvojku, tu dvojku. Kam šla? Co to je za boss fight? To je těžký, jak debil.
Tady by se mi hodila, tady by se mi hodila flare gana, kdybych tam poslal. Kurva, pořádnej výbuch. Dobře, mrdám to, potřebujeme se dohýlovat. Teď hned. To je ta puška, se kterou jde minul. 40 let se Cynthia snažila nebýt taken a prohrála. Jakoby je to krutý, ale ne tak krutý jako to, jak mi teď zničila moje koule. Tak pojď, jdeme. Udělej ten trik. Podlaha je láva! Ok, takhle je krytá. Přebíjej, přebíjej. To upgradeoval, ne? Skvělej výbuch. Pojď mi, pojď mi. Dvakrát, třikrát. Dark Souls roll. Raz, dva, srdíčko. Trefí! To je ono. Musím se dohýlovat, jinak můžu. Já můžu asi aj tak. Pojď. Pojď, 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 pojď. Takovej od boku shot. Co tam nesvítí v tísně? Jenom osvětlení. Už je mrtvá, že jo? Už je mrtvá, že jo? Zamilovaná dívka. Let's go, baby. Nebude druhá fáze, tohle není Lords of the Fallen. The FBI. Saga Anderson. I'm closer now. I can feel it. Jack Closer říká už 10 hodin. Wake? Where are you? Is this coming from the dark place when you were still trapped? I have the clicker. We can finish this. Without the clicker. Chat, ona říká, we can finish this 5 hodin před koncem hry, Serenity. I can get it to you. But I have to understand. Did you write Logan into the story? I need to get back. I'm writing. Clicker je cvakáček, který měla Lana jako dítě, když se bál. Then change the story. If this is the past, if this is you still in the dark place, then you can do that, right? You cannot write her in. She's my daughter, goddammit! Logan is in the story. Logan je její dcera. Alan ji odmítá sepsat pryč. I'll make him change it now. He had no right to do this to Logan. To my family. Logan je ale kurčičí jméno. Není, je na obojí, actually. Tor! Oh, fucking hell. Are you okay? Hey, it took you sweet time to come save your grandpa, huh? Nice attitude. A family trait? Komu ta nášivka Horde mode? A má tam i Poets of the Fall. Logan Paul je její dcera. No my spolu založíme Prime a budeme bohatý. Like that's my job. Now, I've got some questions for you. Of course you do, sweetie pie. Co je podle mě teďko bude? Hudební sekvence. Alan Wake neznám, je to dobrý. A to je dobře, že to neznají lidi. Protože jinak by to nebylo níž a nemohl by si flexovat na lidi, že to je jako s neznámýma filmama a kapelama. Kdyby je znali všichni, tak je to cringe. We need to talk. Ale Láška je skvělá. Lots for me to explain. Gen V je mega, je. A to, že k tomu máš ještě Saba, je taky mega. A to, že k tomu máš ještě RPčka a balíčka jich do Fifi, je taky mega. You have a room there, right? How do you know about that? I'm your grandfather. What don't I know? Profiling. Jo, Invincible už vyšel, no.
Včera vyšel první díl z druhé série Invincible, což je největší díl života, k tomu mít free sub. Jo, teďko jsou dobrý seriály na Primu, no, teďko máš dva dobrý seriály, k tomu tam jsou i dobrý dropy, hry zadarmo jsou teďko na Primu a k tomu ještě sub. Takže jako ta cínkačka, to je velká, no. Můžeme vysvětlit, jak 10 let zpátky byl Alan Wake nejvíc známá hororová značka, dnes je braný jako Hidden Gem. Rozhodně nebyl. Nebyl nikdy. You know about my mind place? How is that possible? We all have the... Ale Prime není Prime Gaming. Je Prime Video za 79 korun, je zadarmo propojitelný s gamingem. Right, máš obojí za jednu cenu. Odnari told you you're a seer. You can gaze into their heads, see the truth. See past the lies. Jdu tam, jsou tam WoW odměny. Ty vole, on se jmenuje Svět Warcraftu a teď tam je zrovna mount do WoWka. You can fight it. Don't be the story. Make the story. Co když nemám streamera, který mu ten sub dal? Proč to píšeš jako pleb do mýho chatu? I am a seer. I have a power. Teď tam je Rage 2 zadara, jo. This isn't my intuition. I'm seeing their thoughts. Is this why I know the truth about Logan? While everyone else forgot? Ano, vidíš myšlenky, konečně to docvaklo. You said you were my grandfather. If that's true, why wasn't I told about you? You were part of our fucked up family way before this horror story. I was a shitty fucking dad to Freya. Yes, you just mentioned Freya. Not one bit. Things were said and done. Not a day goes by I haven't regretted it. But that fucking father of yours didn't make things any easier. I know Freya is gone. So I need to apologize. I am sorry, Saga. I can see he's sorry. Mom said she didn't want anything to do with my grandfather. Muy grandpapi. Before I could remember. It all matches. Thor and Odin are part of my family. You said you were a shitty father to my mom. Is that why she left? Freya never looked back. Já to ochladím. Díky, Vacanátor, za toho Primička. Tak se mi to líbí, každý Prime Talk musí vyprodukovat aspoň jednoho Prime Saba, to je zákon. Odin and me did fuck with things that should not have been fucked with. Your mom had common sense. She raised you right. Kept you safe. I'm not surprised she didn't tell you about the Anderson power. She was always protecting me. Whenever I told my mom about my mind place, she called it make-believe. I wish she'd been more honest with me. Hail to the king, baby. At least towards the end. Mom wouldn't talk about my father. You knew him? Some doors are better left closed. Ty píčo, povídej mi o tom. Your dad was a complicated bastard. Always thinking too many steps. Díky Crafty Uda za 26 měsíců. We work. Hail to the king, baby. There was trouble. Díky za 19. Then he was gone. I didn't handle it well. Freya didn't want anything to do with me after that. I can't blame her. I never knew my dad or my mom's family. So many broken relationships in my past. I won't lose mine. With Logan. With David. I won't stop until they're safe. I have the clicker. Can I use it to save my daughter? An app? Get your guitar roaring and your drums crashing. Blow reality's eardrums. Just the light switch isn't enough. It's Tom's story we're dealing with, so he's gotta be the one to rewrite it. After that's done, he can flick that switch to bring the whole thing home, baby. I can't use the clicker without Wake. Tom. Meaning Wake. He needs to rewrite the story first. Ale ne. Stop the horror story without him. Čas začít psát.
We need to ride. We need to cook, Alane. Co je novýho? Máme nový případ. Bratři Andersonovi. Gotta find him and get the fuck out. To jsme udělali, to jsme doslova udělali. Thanks for telling me this, Tor. I need to go find Wake to stop this. The old gods of Asgard will be ready to help. Me and my bro will bring the rock when you need it. Remember, your daughter is alive. Spoilery. Můžeš ještě rád sexy za Alana, nebo teď jedem Saga. Myslím, že teď bych to mohl znít a odehrát čas za Alana, no. Myslím si, že to dává smysl. Běž zpátky, Sheriff Station. Co tady je? Je to jsem vyhazoval. Akorát já nevím, kde je tady teďko... Break room je break room, ale já potřebuju tu roomu, kde je zároveň i to, kde je ten switch na druhou postavu. Myslím, že to je na té policejní stanice. Make her understand. We have to work together to stop this. Jo, už dej Alana, bude point of no return. Do you read me, Casey? Znamená. Damn it. Já zase nepřijel autem, že jo? He better be okay. Focus, Saga. Get to the station. To Wake. Kýbl je v tom hotelu, kde jsi byl. A to je pravda, že on tam vlastně uklízel. Nejdeš slyšet? Tvaroch pod žaludkem píšeš celý večer sračky. Zatím mě docela bavíš, ale myslím si, že relativně má, jako máš celkem slušnou šanci, že to hodně rychle zmizí, tady je ten pocit. Protože jak všichni víme, ta linie mezi humorem a cringem je tenká. Ty vole, kde ono to tady je? V hotelu. Nepřijel jsem autem, hajzle. Druhý patro, lounge. Basement, na to mrdám. Bylo to tady. Tady byl Thor. Recreation room. No tady je akorát saveovačka, ale není tady přesun do té druhé dimenze. Já si myslím, že musíme zpátky do města teďko. Akorát já nevím, kudy jsem sem vůbec přišel. To se projdem. Tady jsou ty cult steche, abych si mohl upgradenout inventář. Tam, kde zpíval Arty, tam to jde. Jo, v tom klubu, hej. Musíš zpátky k policejní stanici, v lese je bouda. No nebo jo, pravda, ještě byla ta bouda. Tudy jsem ale nepřišel. Kudy jsem do hajzlu přišel? Tady je ta lestezka. Tam byly ty dveře se spirálou. Jo, ale oni nešli otevřít, on ti řekl, že tam jako nemáš vůbec líst. Bouda je tady šitá momentálně na mě, stavěná na mě. Jsem přišel normálně tady. Hej, ale kurva drát. Proč ty cesty musí být tak složitý? Proč to není fast travel? Hail to the king, baby. Katakáník za 1.30, čus. Já nemám munici, protože jsem se tady na bábě docela vyšťavil. To samý healing, to samý baterky. Je to na píču den v pekle. Kolik má příběh hodin? Příliš moc, příliš mnoho. Je jednoduchá odpověď. Hail to the king, baby. Cool stash. Jo, tady je tady janitor bucket.
Slykult steš je, tam šance, že bych našel rozšíření inventáře, nebo dostanu akorát přes píču. Tady z toho to určitě cinkne. Hádanka.